Michaela Chaloupková, já jí zvu na pódium. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, dobrý večer. Děkujeme za potlesk, to se samozřejmě hodí. A Michaela Chaloupková, což možná už víte, a minimálně z té pozvánky k dnešnímu operativu, ale je to, zopakuji, jediná žena v představenstvu v společnosti ČES, vede divizi, která je zodpovědná za personalistiku, nákup, logistiku. Vy jste v ČESu od roku 2003. Mě by zajímalo, proč jste vlastně šla do ČESu? Jak vás to napadlo? Můžu trochu delší příběh? No, uvidíme. Tak dobře, 3 minuty, jo? Tak zkuste střední, minutka půl. Dobře, OK. Vystudovala jsem práva, šla jsem dělat do advokacie, to jsem po půl roce zjistila, že to není úplně dobrý nápad pro mě. Co vám se tam tak nelíbilo v advokacii? Tam jsou pěkný peníze, že jo? No, když jste koncipient v těch začátek roku 2000, něco takového. Tak jsou ČESu lepší. Tak berete, aspoň já jsem brala 8 tisíc. Korun? Jako korun. Hrubýho. Protože nejsem z Prahy, tak jsem si platila nájem 10 tisíc korun. Tak mě tam folírou 2 tisíce. Mě taky, no. Jak jste to řešila? Vydělávala jsem se tělem. Jak to myslíte? Já jsem přecvičovala aerobik. Jo, takhle si to myslíte. A tajbo a tak. Aha. A tím jsem si přivydělávala. A to takhle na 2 tisíce vydá? Jo, to šlo. Jo? Jo, když si dáte tak jako 3-4 hodiny denně. Tak. A že jste nezůstala u toho aerobiku? No tak tam jste zase omezený tím časem, že jo? Tam víc hodin jako nenacvičíte a pořád za hodinu stejný peníze, tak to úplně nefunguje. Rozumím. Chápu. Čili tedy jste šla potom někam takže jinam. Takže jsem se rozhodla, že půjdu někam jinam a protože mě lákalo obchodní právo, nikoli v trest, tak jsem nastoupila do obchodníka s cennými papíry. Tam jsem působila 2 roky a po 2 letech jsem si říkala, tak v téhle konkrétní firmě nechci být, tady se mi to nelíbí, nelíbí se mi lidi, nelíbí se mi šéf, nelíbí se mi práce, jdu pryč. Pořád ne. Pořád ne. A skončila jsem, neměla jsem žádný jiný job, tak jsem šla na úřad. To jste pořád cvičila. To jsem pořád trošku míň už. Už trošku míň. A šla jsem na úřad práce, jsem si říkala, je to potřeba zkusit všechno. A mimo jiné jsem odpověděla na inzerát do ČESu, že hledají právníka právě do obchodního oddělení. A takže jsem napsala na to místo a takhle si kráčím dopoledne z hodiny, protože jsem si předvydělávala trochu ještě tím cvičení a mi volá telefon a tak slečno Hrobská, kde jste? A já, no, tak kde bych byla? Na Míráku jsem. No, my tady na vás čekáme, na tom, na pohovoru do ČESu. Já, tak jsem si ani nestačila nic vymyslet a rovnou jsem jim řekla, omlouvám se, zapomněla jsem na to, dáte mi nový termín. Chvilku bylo ticho, no my se vám ozveme. A nic. No naštěstí se ozvali asi po týdnu, pozvali mě na pohovor, to místo jsem dostala. Nastoupila jsem do ČESu, do obchodního útvaru, který dělal právě nákup. A protože to bylo v roce 2003 a ČES ještě nebyl tak strukturovaná, procesně řízená firma tenkrát, tak jsem pracovní smlouvu dostala až po týdnu, co jsem byla jako v práci. Abych z ní zjistila, že jsem obchodní referent. Bylo docela překvapko. Zvlášť, když jste byla referentka. No, ještě navíc, no. Takže nakonec jsem si řekla, když už jsem tam teda týden byla, už jsem měla nějaké věci rozdělané, rozpracované, a oni mi vysvětlili, že mě nemůžou dát do pracovní smlouvy jako právník pozici, že to tady ty systemizované místa a tak. Což jsem tomu tenkrát úplně jako nerozuměla, tak jsem si říkala, tak mám 2 možnosti, buď teda tady s tím rovnou seknu, jsem si představila to CVčko, kde já, vystudovaný právník, mám toho obchodního referenta ještě navíc, že nevím, jestli to jako to moje ego jako udrží. Nakonec jsem si říkala, hele, už jsem tady týden, to je jako blbý tady s tím praštět a odejít, tak já si dám rok a do roka to změním. Do roka pozici. Musí ta smlouva být. Přesně, do roka nebudu obchodní referent, obchodní referentka. Tak. No a jak to dopadlo? No, trvalo to rok a půl. Rok a půl. A to jste šla rovnou do toho vrcholového managementu? Hned ne. Po roce a půl? Hned ne. A bylo to tak, že já jsem dělala vlastně tu obchodní referent, jako opravdu ta základní pozice koncového pracovníka. A v tu dobu, rok 2003, nastoupil nový generální ředitel Martin Roman a přivedl si sebou současného generálního ředitele Daniela Beneše, který dostal na starosti centralizovat nákup.
No a protože já jsem seděla na Open Spaceu a protože jsem byla z Plzně a neměla jsem tady rodinu, tak jsem tam trávila spoustu času a protože Daniel Beneš byl z Ostravy a neměl tady rodinu, tak tam taky trávil spoustu času. A protože opravdu jako úplně to tam jako nefungovalo podle mě jejich představ a teď jsem nemohla dosáhnout toho, co jsem chtěla, že po roce, tak jsem měla takhle napsanou tu výpověď a neměla jsem vůbec ostychmu jako cokoliv říct. Jo. On tam seděl taky jako po večerky a taky, tak jsem říkala, hele, kam to lezeš, tady je to fakt hrozný, prostě tady to jako nefunguje a jako já jdu pryč. A, protože jsem vůbec netušila, kdo to je. To takhle tam posedávají chlapi. Já vůbec si nedohodu představit Open Space Česu, kde takhle někdo sedí a vy tak mu řeknete, sem ani nelez, já jdu odsud. A mám tady napsanou výpověď jako na papíře. Trochu to tak jako proběhlo a on mi říkal, nikam nechoď, protože nechoď nikam. Nečekal jsem, že to bude takhle hovorný papík, teda. Tento teda opravdu... A po z Ostravy, nevím, že jo? Z Havířova, Petřvald. Z Petřvald, no, tam to znám, tam jsem měl tetu v domově důchodců. A taky hovorná, jo? Jo, tam, no, tohle to je na Petřvaldě a opravdu skutečně týdenní výkon. Že jo. Hmm. A nakonec dostal právě tu pozici toho šéfa nákupu, že to má centralizovat a řekl mi, hele, když teda jako seš tak hrozně chytrá a víš, jak by se to mělo dělat, tak tady máš útvar, který bude dělat veřejné zakázky a řiď to. Mm-hmm. Tak ten okamžik jsem si říkala, OK, tak to je vlastně ta šance, tak já ji beru. A to byla moje první manažerská pozice, takže to bylo asi po roce a půl v ČEZu, vedoucí oddělení veřejných zakázek, kde se začaly postupně centralizovat v ČEZu nákupy. A to vy, když jste s tím tenkrát začínala, to byly ty nákupy v tom Bulharsku a Rumunsku, jo? A to přišlo až později, jo. Ale to nejsou jakoby nákupy, které já mám na starosti, to jsou jako akvizice. Jo, takhle. A já mám vlastně na starosti nákup všechno, co firma potřebuje pro svůj chod. Takže od tužek, říkám, s nadsázkou toaletního papíru. I přes, ten je potřeba teda, ten, no jasně, jako každý ho potřebujeme. Možná na ČEZu víc než tuška. A teď už jo, protože píšem na počítači. Jo, ne, tak to samozřejmě. A až po palivo do jaderné elektrárny. Kde se to kupuje? V Rusku většinou. V Rusku? No, to víte. Takže ruštinu ovládáte teda? Ne, já úplně ne, já jsem pasivní, mám pasivní znalost, ale mám tam kolegy, kteří to mrskají jak Baťa cvičky. Co ještě taková, jako řekněme, věc, kterou bychom v ČEZu nečekali, že se nakoupí? No a nějaký spony na papír třeba, nebo... Kondomy. Používáme je na čidla. Na čidla? Mhm. Jako ochranu. Mhm. No ne, tak kondom je vlastně ochrana, takže to je v pořádku. Je to v pořádku, naprosto. A to máte vysoutěžené, jo? A to naštěstí je podlimitní veřejná zakázka. A nedělíte nějakou, to schválně, takže... aby to bylo podlimitní? Tolik jich opravdu nepotřebuje. Veronika zmínila, že jste jediná žena v představenstvu ČEZu. Mhm. Proč tam vlastně není žen více? A to je dobrá otázka, ale asi ne úplně na mě, protože nás volí dozorčí rada, mhm, a ta si volí a vybírá. Kolik je žen v dozorčí radě? Momentálně dvě. Mm-hmm. To je pořád málo docela. Je to dost málo, ale aspoň díky bohu za ty dvě. Mm-hmm. A jak vy si vysvětlujete, že jste tam jediná? To je dáno tím biznesem, který děláme. Jak? Protože my máme hodně provozního personálu na elektrárnách, což jsou většinou technici a technicky vzdělaní lidé, což elektrikáři. Což já bych neřekla, že jim to nejde, ale prostě se do těchto profesí nehlásí, nejdou do nich. Samozřejmě v tom managementu jako takovém, tak tam přece nemusí sedět energetik. To jste manažeři a tam si myslím, že tahle ta profese láká muže stejně jako ženy. Jak říkáte, je to manažerská pozice, ale přece jenom opravdu ten energetický, člověk jako energetik, tak já to vidím ty lidi v elektrárnách, kteří jsou tam 20-30 let, tak prostě když někdo není jako šéf energetik, tak oni ho prostě neberou. Tam to jako opravdu, ta stavovská hrdost tam funguje, takže tam bych to úplně neviděla, že by to byla dobrá cesta. No ale pak jsou pozice typu, kterou zastávám já, divizi správa, nákup, personalistika, udržitelný rozvoj. Tam proč ne?
No dobře, a teďka je tady takový návrh amatéra, personalisty, tedy mě. Jak by se dala udělat taková, řekněme, nějaká takové družstvo, jak vy jste přecvičovala, takových dorostenek v ČEZu, že vlastně jsou to takový jako ty ženy, které by do toho ty vyšší posty taky chtěly, že byste jim tak jako dodával odvahu. Měla jste jako takhle je na drátě, abyste dál hlásila, oni se tam taky chtějí dostat, ale oni teďka jsou ještě takový trošku puťky, ale oni já je rozcvičím, ono se to podaří. Já si myslím, že takové ženy tam máme, jich samozřejmě méně než těch mužů, tak to je se otázka výběru. A potom třeba já osobně se snažím v ČEZu dělat takové podmínky, aby ty ženy na ty pozice šly a byly schopné zvládat jak tu manažerskou roli, tak třeba tu roli jako rodinou, matky. Jeden příklad za všechny. Podařilo se nám v minulém roce otevřít mateřskou školku na centrále pro děti od jednoho roku věku. Primárně určený. Takže nepatří právě do náruče mámy, jak se říká v senátu? No je samozřejmě, že patří. Jo. Ale když máma chce jít pracovat, tak má mít možnost volby. Mimochodem, jak jste to dělala vy? Vy jste se přeci brzo po porodu vrátila. No, první syn, tak po jak jsem to dlouho byla, asi měsíc, a po druhém 11 dní, no, tam byl trošku fofr. Jako po porodu do práce? Jo. A jak jste to dělala? No, naštěstí já jsem už byla v pozici, u toho prvního jsem ještě teda nebyla v boardu, u toho druhého už jo, že jsem si mohla kluky brát sebou do práce. No a co manžel na to? Manžel od začátku věděl, do čeho jde. Počkat, naštěstí. Jako, jste si uzavřeli smlouvu? Jako když jste se brali, tak jako jste si řekli, dobře, ale já budu mít opravdu děti sebou na ČEZu. Ne až tak úplně. Řekli jsme si, že děti chci, oba dva, že je chceme, ale zároveň, že nechceme ani jeden přestat pracovat. On taky dělá v ČEZu? Jo, dělá v ČEZu, ano. Taky v představenstvu? Ne, naštěstí ne. Jak to nese? Jako snáší to výborně, jako opravdu musím říct, že má, není tady, hlídá. No ne, snáší to výborně, není tady. Není tady. Zaujalo to, že jste řekla, snáší to dobře. A snáší dobře co, jako, že máte vyšší pozici? Že mám vyšší pozici a že je mým doprovodem, když jdeme nějakou společenskou akci. Tam se to, ten doprovod není jako, řekněme, podle etikety pana Špačka, že muž jde se svou ženou a ta je jeho doprovodem, tam je to podle pozice, jo? No, pracovní. Podle toho, co je to samozřejmě za pozvání, jako, spíš jde o to, jako, že na pozvánce většinou je jako tady chalupková plus jeden. A toho chalupku tam teda oni nedopisují? No ne, protože většinou zvou mě s doprovodem. A když vás tak poslouchám a měli jste dohodu a ta se plní, tak co zase jste, nebo z čeho jste ustoupila vy? No, nebo je to taková jednostranná dohoda? Ale to bylo pro někoho. Nebo on chtěl prostě vás za každou cenu? No, evidentně, když na to tak přistoupil. Tak něco mu na vás určitě vadit musí. No určitě, no jasně. Hele, to je spousta věcí. Jako. No ne, tak zkuste tak načrtnout, co tak fakt, jako. Fakt mi někdy lezeš na nervy. Jako. Říká. No jistě. No a já k tomu dodávám čím. No, furt musíš mít pravdu, musíš mít poslední slovo a tady nejsi v práci. Rozumím. Takže tady jako jsme na stejné úrovni. No, naprosto. Vy jste v ČEZu 15 let. Skoro 15, ano. Tak a chcete být ještě 15 let v ČEZu? To by bylo skvělý. Jo? Skvělý? Vážně? Bylo by to skvělý. Proč? No, protože tam je ještě spousta věcí, které můžu udělat. Já to nevidím jako na nějaký růst, jako nahoru, to v žádném případě. Já tam pořád ještě teda vidím, jo? Jo, já ne. Ne. Mě spíš zajímají jako růst, když tak do šířky. Já jsem vlastně začínala nákupem, pak jsem si přibrala personalistiku a teď mám jednu moji srdcovku oblast, a to je oblast společenské odpovědnosti, respektive udržitelného rozvoje, a tam se dá dělat spousta zajímavých věcí, projektů, práce, a tam vidím z pohledu jak ČEZu, tak vůbec této oblasti pole neorané v České republice. Tak jak odpočíváte? Pořád ještě cvičíte, pořád ještě aerobik? Už teda nepřecvičuju, protože to bylo časově náročné a dostavit se v určitý čas na místo, kde na mě čekala jako parta nažhavených žen, tak to už jsem přestala stíhat, protože přece jenom ta manažerská práce. Tam zase byla žen přesilovka. Jestli by se to nedalo nějak propojit, že byste ty ženy z toho aerobiku dostala do toho představenstva. Do toho představenstva, no.
Možná, že by to mužům představenstvu tolik nevadilo. Jo, asi ne. Hmm. Asi ne. Já jinak relaxuju během. Během? Hmm. Během práce? Běháním. Běháním. Nakonec jsem teda začala dělat sport, který jsem úplně nejvíc nenáviděla na základní škole, kdy mě nutili běhat. To bylo strašné, úplně hrozně. To máme podobné vzpomínky. A dostala jsem se k běhání taková znouzecnost, protože to můžete dělat sám, můžete to dělat kdekoliv, můžete kdykoliv. To dělat kdykoliv. Není špatného počasí na běh, je jenom špatné oblečení. A tím pádem jsem se vlastně dostala k běhání a je to dobrý. Tak Michála Chaloupková. Děkujeme. Děkuji. Zůstoňte tady sedět, jestli si dáte tady vodou, tak tohle s to druhým hostem, jak už jistě tušíte, protože zde nastoupen a pozorně poslouchal, sochař, vizuální umělec, bývalý divadelník Krištof Kintera. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Prolím, tak to... uvedl jsem tam jako poslední položku bývalý divadelník. Tak se chci zeptat, jestli se ti po divadle nestýská, protože skutečně nevzpomínám si v poslední době, že by si byl součástí nějakého divadelního projektu, ale možná se pletu. Nestýská. Už jenom když tady sedím na té střídačce a říkám si, já si za chvilku budu muset sednout sem a ten vtipálek mi zase bude klást jeho všeteční otázky, tak si říkám, jestli bych, a budou na mě svítit ty světla, jestli bych neměl být někde jinde. Takže tady se utvrzuju v tom, že se mi nestýská. Vy jste jako ty nervózní stromy. Mm-hmm. Že jo? Rudolfínu. Já jsem tak nervózní, nejsem. Takhle stýská se mi možná po ty magii toho teď a tady a ty sounáležitosti dělání věcí s lidma v nějaké jako komunitě. To byla moje taková jako idea té doby a pak jsem se stal spíš solistou. Překvapilo vás, že na tu výstavu, kterou jsem teď připomněla, která byla donedávna v Rudolfínu, přišlo 160 tisíc lidí a to je, aspoň tedy, jak se píše v novinách, z dostupných zdrojů nejvíc navštěvovaná výstava vůbec českého umělce. Překvapilo vás to, nebo tak já za to jste si říkal, no tak to bude prostě sukces? Já za to nemůžu, to je tím, že to bylo zadarmo. No je to samozřejmě tenhle výklad se nabízí, jo. Ale, taky jsme se na to chtěli zeptat. Ale no. Zároveň je otázka vlastně za prvé, proč to tak bylo, za druhý, jestli by neměly být teda vlastně odteď už všechny výstavy v Rudolfínu zdarma. Tak sám si, nebo si mi spíš pomohl k tomu, k čemu jsem chtěl dojít, mělo by to tak být. A proč to tak bylo? Protože to tak naordinovalo Rudolfinum. Oni už to teda jednou zkusili přede mnou i na výstavě, která se jmenovala Léto v Marienbádu. A pak to zkusili po druhý a pak to litovali. I pan ředitel mi říkal, že se jim to hrubě nevyplácí. Což teda se pravděpodobně stalo i v tvým případě, protože tam se na vstupenkách teda nevybrala ani koruna. No, nevybrala, ale určitě to je jako, bych řekl jako návod k tomu, a já bych za to teda loboval, že by bylo dobré, aby vznikla nějaká debata a potom, aby to skutečně tak bylo dál, aby ty galerie zdarma byly. Podobně jako třeba ve Velké Británii, alespoň některé jako Tate Gallery, Tate Modern a tak zdarma jsou. A pak je z toho muzea jako živoucí místo, chodí tam školy a tak dále a je to sociálně celý zajímavější, takže by se nám to všem určitě vyplatilo, kdyby ty galerie zadarmo byly. A v Česku to není živoucí místo? Často ne. A ne. To právě... A je to jenom vinou toho, že se za to platí? Ne. Ne. To znamená, promiň, Krištofe, přesně nahráváš nám na otázku, no. Která už padla, čím to je. Umění jako takový je hermetická záležitost minoritního charakteru. Vždycky to tak bylo, vždycky to tak i částečně asi i bude a je to tak dobře. Takže my jsme jako umělci, jestli můžu teda mluvit v tom plurálu, nikdy vlastně neusilovali o to, abychom byli populární. A to je asi úplně právě v pořádku, protože my nejsme žádný zpěváčci, pop music, nebo... Jakože je to ostuda být populární umělec. No, skoro to právě tam mířím, jo? Že vlastně je nám nakonec dobře býti v těch ulitách, býti právě jako tou
v uvozovkách vlastně elitní záležitostí, jenom pro někoho takový trochu underground, a ono je vám v tom vlastně dobře. A mě v tom celou dobu svým způsobem i dobře bylo. No ale 160 tisíc lidí no, je 160 tisíc. No a tam se to právě... To je pořádná ulita, teda musím říct, no, se vejde docela dost šneků, že jo, do ní. Takže já jsem jako principiálně z té ulity nechtěl vůbec vlastně jako vylejzat, jo, ale tím prostě, jak to bylo zadarmo, tak prostě se to stalo, jo, ale takhle, abych to úplně na pravou míru, já mám z toho samozřejmě radost, protože na druhou stranu to umění děláme proto, aby nějakým způsobem komunikovalo, radiovalo, jo, zkrátka fungovalo prostě jako nějaký spouštěč nějakých reakcí, myšlenek a tak, a to je dobře, že to vidějí lidi, takže mě to v zásadě nevadí. Co tam je jako potom problematický, je, že se vám stejská potom, kdy je ta galerie prázdná. Takže... To je přesně ten rozpor, kterýho jsem si všimnul tady v tomhle jinak tvým velice příjemným povídání, protože pochopitelně ty si říkal, že jako je ti dobře v tom, když je to takový něco na hranici elity a undergroundu, zároveň vlastně jenom pro pár lidí. Přitom si před chvilkou řekl, že by bylo bezvadný, aby vlastně ty galerie byly zadarmo. Tím pádem vlastně by se ale způsobil to, že tam přijde více lidí a tenhle klid se ztrácí. No, já cítím, že si správně vycítil určité schizma v té mojí odpovědi. A já se k tomu schizmatu samozřejmě jako přiznávám. Já jsem člověk principiálně rozpolcený. Jo. Jseš postižen uměním? Jo. V čem se to projevuje takhle jako v běžném civilním světě? To, že máš potřebu to pořád valit dál a dělat dál, a tak to je třeba ten důvod, to, nebo ten průvodní jev toho mýho postižení. Ale to by mě zajímalo, samozřejmě narážíš na věci, které tě jistě bytostně jako rozčilujou, které ti přijdou prostě jako záplava nějakého, prostě, že to je jako, řekněme, nějaké špinění jako našeho prostoru a tak dál. Jak se s tím vypořádáváš třeba přes děti své vlastní, který prostě přicházejí ze školy, že jo, s různýma vlivama, u různých spolužáků, přinášejí spoustu věcí, kterýma třeba pohrdáš. Jak vlastně probíhá tato diskuze? Tak já jsem principiálně liberál, byl jsem tak i vychováván. Já vůbec nejsem jako hoden, nemám tu pozici toho, abych těm dětem třídil vkus. Oni pouze můžou pozorovat mě jako dospělého člověka, jak já činím, jak já dělám, ale to, že jsou ve světě Instagramu a nějakých jako permanentního toku, nějakých jako záplavy vizuality, s tím já jako prostě nic neudělám, ani to jako nezměním. Jo, prostě. A považujete to za problém, že jsou v záplavě toho vizuálního věmu? To je svět, který jsme jim připravili my, takže to rozhodně jako není problém jenom jejich, je to problém náš, stejně tak spousta dospělých prokrastinuje prostě v nějakém virtuálním světě, možná daleko víc než ty děti, takže já si myslím, že oni jsou úplně jako v pohodě a že to prostě zvládnou a samozřejmě si to musí potom najít sami, kde, co je pro ně důležitý, ale to platí pro každého dospělého. Vy taky mimo jiný jste se proslavil sochami nebo projekty instalacemi ve veřejném prostoru a to je něco, co vás zajímá v první řadě, oživovat ten veřejný prostor. No to je skoro klišé, protože se o tom hodně mluví, hodně v poslední době. Ale je to přesto důležité, myslíte? Určitě to je důležitý. Tak ty moje dvě realizace, co jsou v Praze, tak jsou shodou okolností funerálního charakteru. Úplně to nebyl můj záměr, že bych se nějak chtěl specializovat na funerální plastiku, ale k obou těm sochám jsem měl nějaký jako intenzivní jako vnitřní důvod je vyhotovit. Jedna je pod Nuselským mostem a má připomínat temnou historii toho místa, vlastně ty sebevraždy, ke kterým tam docházelo. A druhá je socha Jana Bouchala a všem cyklistům, kteří zahynuli v pražských ulicích. Takže tam byly jako nějaký jako fakt vnitřní důležitý spouštěče ty věci udělat. Ale zdobyti právě developerům nějaký nový projekty není můj cíl ani jako to nemám v plánu. Na druhou stranu se usmívám a že já rád na sebe napráším, že právě tady moje předřečnice. Jsi špatně vyjádřil, pardon, kolegyně. Ale ta holka vedle mě. Ta holka vedle mě chodí do práce každý den kolem mojí sochy, která je v Česu. Takže, kolem úžasné sochy, pozor. Jo, to jo. Jo, jo. Ale
Já musím teda říct, že pro mě to nebyl příjemný zážitek, je pro mě trošku traumatizující. Tak nicméně říct, já tu sochu tam proč? V tom ČEZu mám a rád to na sebe přiznávám. Proč traumatizující? No, celý to neprobíhalo úplně jednoduše a tak představ, je to taková prostě věc. Já z ní mám, jako ze sochu jako takovou jsem spokojen. To je dobrý. Ale co mě vlastně, což byl pro mě takový nejpalčivější zážitek, že jsem to jednou chtěl ukázat rodině. Jo. A jedu takhle v sobotu, jedeme prostě někam ke tchýni na chatu na Sázavu. Já jsem měl nějakou kocovinu, takže oni mě vezli v kufru to transportéru. Nebude to dlouhý ta historka, jo? Vás vozí v kufru, když máte kocovinu? To auto je čtyřmístný, ten transportér, takže ten pátý člověk, že jel tchýně, dvě děti a řídila žena Denesa, tak ten pátý se musí svalit jako tam dozadu do toho kufru. Tak jsem tam takhle jel a řekl jsem, hele, holky, pojďme se podívat do toho ČEZu, co ten táta jako neudělal. Jsme byli ještě v druhý půlce tahu v podstatě, pojďme na ČEZ. Táta tam má sochu. Jdu tam takhle, že jo? Zavřeno? Mámo. A tchýně. Zavřeno v sobotu? Zavřeno. Jo? Skleněný dveře. Já ťuky ťuk. A tam vidím tu ochranku, kterou jsem tam potkával, že jo, 3 týdny každý den předtím, jak to tam instalujeme. A on na mě přes to sklo, jako co? A já říkám. A on, že ne. Pak to otevřel a já říkám, dobrý den, nemohl bych tady děvčatům ukázat jenom. A on říká, máš to povolení? Říká, prosím tě, tak jako teď jsme se tady celou dobu vídali. Že? A on mě tam normálně nepustil, ten člověk. Tak to přednou zavřel. Že? Já jsem to neustál právě a začal jsem bouchat pěstí na ty dveře toho ČEZu vlastně. Denisa vzala děti s babičkou, a aby se za mě nemusela stydět. Takže... To jste měli jít radši na ty koníčky, že jo? Asi jo. To uchle, ale... Ale jinak tu sochu jo. Jako vidělo přes taky desítky tisíc lidí. Tím... Kromě teda vás, jo. Jsou ovšem samozřejmě celý řady různých dalších možností, nabídek a příležitostí, kde jistě by rádi od tebe sochu měli. Jaký jsou teda kritéria, podle kterých ty takovéhle místo zvolíš nebo nezvolíš? Protože se ví, že si například odmítnul tam tu umístit cokoliv od tebe na místo té točící hlavy, co je tady za Teskem na Národní třídě. Tak si pojďme říct, v čem je jako ČEZ lepší. Ne, právě pod ty zkušenosti v tom ČEZu pro mě nebylo vůbec těžký odmítnout mít tu sochu vedle toho kvádra. Protože už jste to nepotřeboval z finančních důvodů. No, ono to zase tak, jako, zas tak veselý není, to vyprášíte za půl roku v tom ateliéru, v tom provozu, takže zase tak jako finančně zajímavý to není. Ale v tom kvádru to bylo daleko zajímavější, ale tam už se mi právě nechtělo, protože jsem nechtěl přitakávat vlastně právě tomu zdobení jako domu, který se mně principiálně nějak nelíbí a tak. No. Ale říkám, musím k tomu mít ten důvod. Jo. Takže to zaklínadlo toho veřejného prostoru, který je opravdu slovo frekventovaný, velmi módní, tak je dobrý, aby to umění v ulicích bylo. A já mám k tomu takový jako jasný názor, že je dobrý, aby bylo pokud možno dočasný. Protože když bude dočasný, tak budeme moc být radikální, nebudeme muset být traumatizovaný tím, že tato socha tady bude navždy, tak jako to bylo viděno doposud. Jo. Vždycky jsme si říkali, jo, tady je ten bronzový panák a teď to tady bude navždy. Ne, ta socha tady může být klidně týden, 2 měsíce, rok a tím pádem umožní tomu umění být radikální a proměňovat ten veřejný prostor. Takže to je takový můj názor na ty sochy venku. Jestli se nemýlím, tak vy vedete s manželkou galerii Proluka. A k těm Prolukám, jste jejich zastánce? Ano, je to jako když máte knížku, tomu se říká vakát, a tam je prázdná stránka. To je hrozně důležitý pro rytmus vnímání města, architektury, knihy i hudby. Prostě, jo? Když existuje pauza dobře na dobrém správném místě, tak je to pro všechny velmi dobře nadechnout se, stejně tak jako v té krajině toho města. Jo? Takže jen tak dál, ne, že bychom měli ty Proluky nějak jako vytvářet, ale prostě tam, kde je, tak pokud možno třeba nestavět. A to fandím moderní architektuře. Prostě. A bojoval jste někdy za nějakou Proluku? No za tu naší ve Vršovicích. A vyhrál jste? Zatím je to remíza, ale mám obavu,
že prohrajeme. Nemáte žádného lobbystu? Nevíme, jak už tomu zabránit. To místo zkrátka patří soukromému developerovi a ten tam tu stavbu zkrátka vybuduje a nic mu v tom asi nezabrání, jenom mu to můžeme zkomplikovat. Z pohledu umělce, jak se vám líbí Praha? To, jakým způsobem se rozvíjí? Vy už jste taky řekl, že tedy i architekturu neodsuzujete, když se staví asi vkusně, nápaditě, moderně a tak dále. Ale jakým směrem teda jde podle vás Praha teď? Těžko říct. Myslím si, že se vůbec to uvažování o tom městě zlepšuje. Nevidím to jako skepticky, protože vůbec jako existence institutu plánování a rozvoje města a to, že jsou lidi jako Adam Gebrian a spousta lidí už jako i v těch jako rozhodujících funkcích, jako, které jsou erudováni, tak mám jako pocit, že se ta věc, že se vůbec ta celá situace bude zlepšovat, že se o tom urbanismu jako uvažuje už jinak, ale je to běh na dlouhou trať a ty předvedené výkony zatím nejsou zas tak fenomenální. To je všechno hodně kubaturní, skleněný, dá se stavět jinak. Děkujeme. Michaela Chaloupková, Krištof Kintera, byli hosty dnešního a Ondřej Cihláš. A taky vy. Děkujeme vám moc. Děkujeme.